Ahoj, mému novému křičkovi Jamie. Starý Jamie nám bohužel umřel. A je to síle toho a ukážu si, co to křička je dobré. Takže, například, když špatně kvalitní sklivo, jako na takové křičce, ale samozřejmě ukážu, vlastně to je to granulka taková vyšlenku, takové semínku, kukurice, pšenice a nějaká zmíchaná zrnička. Takže z didaktického stavu všechno. Mimochodem, některým křečkům moc nejede ta pšenice. Tak mám kopance, takovouhle kuličku, je to jako oslovka, jak kdyby. Voní to pěkně a křičci to mají rádi, ale nedával bych jim to často. Pak dávat zeleninu, vše jablku, a když už tam, tak mi dejte buď like, anebo odběr. Můžete dát i dislikey, vůbec mi to nevadí. Děkuji, nashledanou.